Já jsem myslel, že my jsme si meč přehráli sami dneska před Vagama, kdy jsme měli hodně převah a nebyli jsme schopni ohrozit bránu na tož dát gól. To byl první moment, druhý moment byl v tom, že my jsme první terci hráli výborně, to, co jsme si ráno pověděli na přípravě, hráli chlopaci všichni do jednoho a měli jsme šance, Krakov si nepouštěl do nějakých šancí a vstupem do druhé terci, jak kdyby se to otočilo, kdyby přišla jiná družina, měli jsme 50 sekund převahu, my jsme se nedostali pořádně ani do pásma a najednou Krakov dala góla, měla křídla, my jsme měli, propadali ve všech prostě činnostech a tam, kdyby nám dali 2-3 góly, tak už bylo rozhodnuto v 10. minutě druhé terci. Tam nás Ramon Sobko podržel, že jsme tu terci dostali více gólu. V třetí terci už je to vabák, my jsme chtěli zase chlopaci trošku začali hrát, ale ono se nedá hrát 20 minut v první terci a 10 minut ve třetí terci tak, abyste vyhráli. Vlastně musí hrát 60 minut tak, to, co si povíme. Všetci to musí hrát, co si povíme, nejenom někteří hráči. Takže jsme si to prodali dneska sami. Sami jsme si to předali svýma blendama zase a svoje tady jsou to všechno. Bardzo. Trener Hačo, bardzo proszę. Ja chyba nemám co powiedzieć, trener to powiedział wszystko. Ja się zapytam trenera, co trener powiedział po pierwszej tercji swoim zawodnikom, którzy się ślizgali na... No troszeczkę nas przyhamowała, tak jak tu kolega gada, że grali dobrze, myśmy grali źle, fatalnie, wolnośmy się rozkręcali. No co trener powiedział? Mocnych słów użył, czy delikatnie? Jest to czynne. Inaczej byś to nie do opublikowania. No. No nie, no po tej drugiej tercji myśmy się zaczęli więcej ruszać. No. Ono po prostu, te mecze są ciężkie, a zawodnicy muszą, to znowu to, co kolega powiedział, świadomi tego, że muszą wszyscy grać system taktycznie, a muszą jeździć. Nie? To nie idę na stojąco już... To se nedá hrát, ale jeżeli nejezdí, to je potom problém, no. Albo vymýšlejí si svoje. Krakovia si rozegrala v druhý terci, ale znovu kary vybíjí Krakově z udeženia. Kary, ještě raz kary si... Tak, kary, jdeme brutálně, potom zagadání a také řeči, 1000 zlotých kary jsou. Takže tak někteří to mají už od tamtego meču, kolejný závodník dolončil do tego meču a tak poprostu musíme jít krok po kroku, aby jsme ty závodníky zdisciplinovali. Mohu tylko gadat, je bez sensu. No mohou vás tylko smať dvě bránky, když si převádze. Ale určitě, já se... Bordovský, Urbanovič, doskonalé situace. Já se zgadzam s tím. Nie, bo v druhé terci Krakovia złapala rytmy, pravda? Začala grať dobře. I sama sobě skomplikovala... Ale já se zgadzam s tím. To viděl, ne? Já se zgadzam. A třetia terce, to už nervy byly z obou stran. To už byly nervy. Kto šeli, no padla taká trochu připadková bramka na Škevič, ale vešla, no i 3-1 už po meču bylo. No, jeszcze nie, ale... No jeszcze nie, ale to 3-1 to już jest ciężko odwrócić, no. Mamy jeszcze jakieś pytania? Kto u pana najlepszy zawodnik? Ramon Sobko. No, Laśkiewicz, dwie bramki, dwie asysty, także dzisiaj. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.